Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a je tady se mnou Adam. Čest! Hej, Adam zase vede Towers. Towers vede. Ne, to nesmí. Ne, pojďte. Au. Ne, ty vole. Ne, tak pojď mluvit. Prostě nejlepší mapa Skywars. Jo. Yep. Pojď na další. tu 14, pojď. Ok, čekej. Hej, ne, počkej, já to na nabíječku. Ono se mi to vždycky brzo vypne. Doufám, že neslyšíte ozvěnu. Ne, vole, to je zase 3 Island. Tak pojď votovat. Vote. A to musíme překonat, jo. Já jsem... Hej, mi se to furt dává na to, co já nechci. Jo, už dobrý. Jo, nice. Jo, Skywars vede. Aha, jo, počkej. To je super. Tak. Vememe si horníka. Jo, musím to bylo. Tak. Zase vede 3 Island, ale to ještě překonáme. To překonáme, musíme. Pojďte. Jako doufám, že tady 2 hodiny nebudeme hledat mapu, kterou prostě... A ta 3 Island je taky dobrá celkem mapa. Mně se moc nelíbí. A tak ona je v pohodě. Spíše je ten Skywars, jako já jinou mapu fakt nehraju, protože to jako... Ale ne, ona celkově dobrá. Já nechci jít na 3 Island. Když už tak půjdu na balón, ale to už... Na balon jsem ještě nehrál. Nehrál. Myslím, že ne. To si se mi děláš prepíp. Jinak náš server je celkem dobrý. Můžeme na něj když tak jít. Potom. Že jo? Potom můžeme dělat stream v našem serveru. Pokud by to šlo. No tak to už asi nedáme. Jako to mi docela sere na tom. Tak to je jedno, bože. Ale já to vůbec neznám, to je ten problém. To když tak řeknu. Boha, dělejte Skywars. To si děláte sami prdel. Tak šlý. Vydali jednu nějakou mapu. Skywars máš 7. No a to ještě dáme. Lomeno tam. Ne, to už máš jedno. Pojď do modrého. Nemůžu. Jo, už jsem. Máš, doufám, že klasu horníka. Jo. Já budu těžit irony a ty uhly. Ne, já jdu pro irony tak vždy. Tak ok. Já to nějak najdu. Tak to je hnedka tady, dívej. Tu máš irony. A jo? To je máš hnedka uspavnu, takže To je dobré. to je dobrá mapa. Kde nemusíš chodit aspoň. Tak nevadí, že tady ta mapa. To se ještě možná dá. To je právě, že pro mě jako něco jako Skywars. Tu máš jenom 3 ostrovky a střed je, no tak. Podle mě tam je víc dia. Jak kde, ale jako předtím jsem hrál, natočil jsem taky, ale potom jsem zvítil, Já nemám žádné lagy, tyjo, to je úplně super. nenatáčelo se mi vůbec. A kolik mám? Hej, 30 FPS nějak. Frapsem jsem měl, 40 mám. Teďka 60. já jsem měl, kolik máš RAM? Teďka jako Ironu. Ironu 48. Ok, já, co? Už? 26. Já, 8. hej, ty máš nějaké hacky. Já teprve pade. Jo. Však to nemusíš mít plnou, protože tady plnou ani není. A zase já budu, no. Pokud budeš mít dobrý krum, dáš mi ho když tak. Já budu chodit Pojď furt do na střed. čestny zase. Hej, počkej, já to ještě nemám. Tak kašli, musíš mít stack, to stack ani nepotřebuješ. Už mám stack. Bum. Už tam jdu.
Sice mi to trochu bude padat, ale to je... úplně dolů. Počkej. Ach jo. OK. OK. Ne, ty vole. Co je? Jsem omylem předělal. Dáš mi nějaké uhlí, já jsem si vyhodil sekvery. Uhlí? Čeho? Že to máš jedno. To jen nakopeš. No, kde seš? Já už ho mám. Dobrý. Tak. Ne, to nechci. Že už jsem u Emeraldu. Oni jsou taky hnedka blízko. Doufám, že i goldy jsou docela blízko. Jo, to jsou hnedka naproti skoro. Jako o těch Emeraldu. Je Fakt to docela pěkná mapa. Však Jo, je tady úplně jsou. super. No My se ale na něm- Skywars je lepší. Tak jo, ale myslím po ní. Po něm teda. Jo, tak to jo. Já jsem ještě žádnou mapu, já jsem hrál Balon, to jsem hrál s tebou, jak jsme byli přece na straně. No to já nevím. Ale v pohodě. Já hrám ten Emerald. Efi 2, typí. Mám úplně na hovno enchanty vždycky na začátku. Tady nějak kopu, ale nevím, nemůžu se nějak dohnat Kde k tomu, seš? těm debilním Emeraldům. Bože, tak pojď na spawn. Kde seš? Tu seš, za tebou. Za tebou, tu. Aha, tak kopu úplně jiným směrem, prosím vás. Hej, tak to je dobré, že máš všechno u sebe. No. Já ani skoro A nic dívej, nevím, tam jsou jak- hnedka naproti goldy. Já vím, tak to je dobře udělaný. No, Jej, a to není levitující, to je voda tady kolem. Co? Že to není levitující ostrov. No však není. Vždycky jsou levitující. Nejsou. Jsou Skywars, je. No tak jenom Skywars. Nebo i možná víc, ale to máš jedno. Si udělám lepší meč. Teda meč. A tady je enchant. Hru asi neslyšíte, myslím. A doufám, že vám to nebude vadit. Unbreaking 3, super! To máš úplně na nic. Oh, Sharp 2. Kope na to meči. rychle. Ne? Máš úplně stejně jak normální. A akorát, že to je nerozbitnost. Já mám To si efficient. děláš srandu! Sudě je lepší, bože. Já mám efficiency 2, tak je úplně celkem na prd. Někdo má asi F4? Jdem pak spolu na dial. Jo. Tady. Já si ale beru skauta. Já taky. Sice nebudem dostávat 2, ale... Já si budu nechávat horníka, já budu kopat. Tak jo, dial, ty mě tak já budeš ti budu bránit. krýt, já ti Ty budu budeš krýt. bránit, no. Ach Udělám jo, kovadlinu, jo? takové blbé věci. To se může stát jenom mě. Já mám taky celkem blbé. Hej, já asi nestihnu nabíjat, protože já potřebuji ještě udělat úplně věcí. A teďka se mi to začíná sekat, už to vím. Pokud FPS. Mi začíná pěkně srát. FPS. Hej, prosím, pro 3 nebo pro to 6. Nordberg jednička, tak to si se mi děláš srandu, je to dobré? Ani ne, že? Ne. Na Skywars se ti to všikne, ale... Jo, Protection 3. Ne. Prdele. Jsem si myslel. Protection 3 by se mi šikla full Protection 3. To si se mi děláte prpí? Někdo tu vyhodil 30 železo. Železo. To si děláš srandu. Já to myslím docela seká. Tak no, tak ty nenatáčíš. Jo, natáčel jsem ráno. Jo, televize, hajzl, baba. Hej, kámo, to je luxus. Co? No, že se mi to neseká.
Já slyším jako prostě ozvěnu a, Level 28, super. a já jsem level 45, ne No, že jak dlouho 44. tady hraješ, že jo, já jsem tady nehrál. Ale já mám ban IP u babičky, takže asi těžko. Teďka, včera jsem ho dostal. Ne, já už ho mám tak asi měsíc, myslím, že. Protože U babičky, ale ne 2, doma. no ale doma nehraju. Hmm, hmm. Co máš? Mám úplně šunský krumpáč a já, když ho budu kopat, tak budu potřebovat dobrý, takže já jdu vyhazovat. Nebo já se ho nechám, že jo. Zase stejná šipka, že jo, efficiency 3, tak to je dobré, to je dobré. Máš lepší než já. To je dobrý, to je lepší než to je straška. Ne, úplně na nic. Budu dělat věci. Musíš dělat ty emerald celý bloky, den. ty ti dávají větší šanci. Ale všechno je stejně na hovno. Proč mluvíš, jak kdyby jsi byl zasekaný? Nevím. Už ne? Už ne. Já mám Protection 3, Protection 2 a Jakým jazykem bylo napsané? latinský, vole. Tak asi Myslím. čím? Ty vole. Ne, já jsem klikl na blbou! To si děláš srandu. Pro boha, tak to jsou blbečci, fakt. Jako. Nechci být prostý, ale prostě jsou, je to pravda, je to Myslím pravda. no já jsem to měl dobře. Akorát, že jsem nebyl vylosovaný. Latinsky, že jo? Jo. No. Mi to řekla učitelka poslední den ve škole, takže super. A co bylo napsané, nějaká kronika? Kosmová. Ještě potom. Hej, Protection 4. Já ty si vole. meč nebudu potřebovat, že? No budeš, kamo. Co když tě nebudu krýt? Budeš muset. No tak ale když mi to spadne, nebo něco. Tak seš prdělý. Hej, Protection 4 na helmě. Já jsem Protection 4, 3, 2, myslím. Hej, nemáš nějaký iron? 3, 2, jo. Já si nakopu, dobré. Ne, mám, ale já si to teďka, jo. Já vím, já potřebuji, ale já bych ho potřeboval na meč, jenom na meč, ale já už mám ho jenom. Nebo nemám, ale zajdu si. Tak daleko to nemám. Jinak já se omlouvám, že jsem včera nedělal stream, protože jsme byli pryč, že jo? Na hokeju. Prohráli jsme. Takže Jo, sračí jedný špinávý. Dá mi to hrát, pro boha. Proč jim to dávají hrát, když mi umí? Řekněte mi to. Dámy a pánové, řekněte mi, proč oni hrajou, když to neumíte. zmenším, Logic. zmenším čánky. Mám menší lagy asi. Mluvíš, jak kdyby byl najetý, fakt, hej. Co? Že ty mluvíš, jak kdyby jsi byl Tak já najetý. nevím, mi se tak se mluvit. Jsem zvědav, no. To bude zase nějaká šítka, to známe. A dám prostě úplně blok. Knockback jednička zase. Prostě úplně moje smůla, tak vždy. Proč je večer do prdele? Co? Už mě zajímalo, proč je večer. Já taky nechápu. Nechápu, protože je to blbé prostě. Já si taky zkusím udělat lepší meč. No, ale máme 56 sekund, jo? Hej, já mám sharpness 2 a když to spavím, tak budu mít sharpness 3. Tak ty jsi dobrý zmrt. Tady se to nehodí, protože na Skywarsu tam můžeš vypadnout ze světa, a tady nemůžeš. To je ničemu. Pojďte, dáme to ještě, pojďte. A co jako? Pojďte s náma šlapat zim. Pojďte s náma šlapat zelí. Aha. Pojďte s náma šlapat zelí. Pojďte s náma šlapat zelí. Já nevím, proč mám tak divně.
No, jak kdyby si byl najetý. Pojďte s náma šlapat zélí. Je to lepší? No. Nope. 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 No super, a nestihl jsem to. Já debil, zase. Já mám taky věci úplně na hovno. Takže. Ale já nejdu na střed, jo, teďka. A já taky nejdu. Protože jako já nemůžeme věc. Hej, ale my musíme, protože my potom nemůžeme stíhat, chápeš? S náma šlapat zélí. Sharpness 3, super! Já jsem to taky teďka udělal, takže. Si udělám lepší bodky. Mám bodky. Jdem střed, dělej, pojď, jdeme střed. Nejdu teďka. Tak já tam jdu s nima. Běž. Tak mi pojď pomoct, ne? Ale nechápeš, že já nemám dobré boty a mám nějaké fire protection. Nemůžu čurák, ti říkám. Co? Nemůžu čurák, ti říkám. Tak já to nemůžu, bože. Do prdele zelený. Což je mu brzo. To si všiml, no. Jako my to takhle... Co se tělek, bro. Jako my nemůžeme, oni pak budou mít diamantiaci, budou ovládnout střed a my jsme v prdeli, my už pak nedostaneme žádné No však já už jdu. Lag jak svíňa. Tak. Pas. Ten ti to říkal, že to nemáš tady vychvalovat. Co? No že to Pojď s máš námi tady- šlapat zélí. Čekej na mě. Ty nebudeš klidit, jo? A já jdu kopat. Vy zmrdí. Pojď sem! Bro, pojď sem, vole. Já jsem se skoro zabil. Já Sharp teďka dneska, pojď. Sharp dneska učíme. Hej, já to budu kopat, Maty, jo? OK. Ty mi bráň, já ti pak dám klidně, kolik chceš. Stop. Mám 6 dia. Já jich mám 10. Hlídejte mě, hej, nikde nechoďte, vy A já jsem tady, vole. Co máš za krumpač? Efficiency 3. Po mě furt někdo střílí. Však to je tam ten ocas, on musíte ho dít. Teďka přišla teta, si? Co? A nic, mi točíme Logo. video. Co? Tam 26 máte, pojď, ještě to dáme. Už mám 18. Hej, hlídej mě. Počkej, taky Nekopej si... mi to, říkám. Hej, jde do mě, zelený, jsem díč. Dík. Děkuju. Mám dia. Diamantový krumpáč, Unbreaking 3. Dík za obranění, Maty. Ježíš bože. Už mám 26 dia. Děkuju. A co? Jdu za tebou. Hlavně to tam teďka nebudeš hlídat, chápeš, že jsem měl dobré Já už jsem věci. D dále skoro, chápeš? Zdrhám. Díky. Mám diamantový krumpáč. Tak to asi je velký kluk. Jestli mi neobráníš. A já jsem už zpátky v bejsce. Chápeš? Děkuju. Tak to by se to řekne, že jo, když máš už diamanty. Ale já když jsem chcípnul, že jo, protože jste mě nás nehlídali. Počkej, já už jsem full D a... No, já jsem to říkal jako. Teďka budeš chodit na diamanty a budu mít hovno. Musím počkat. Já ti dám ironové věci. Mých hovnu, já chci diamantové věci. Půjdeš se mnou a budeš mě teďka hlídat, jo? Počkej, ještě no. Musím si schovat věci do česty. Jo? Jo, počkej, ale... To se půjde. Ty tu co doupiskuješ? Počkej, já si ještě udělám level 30 na Diamond Match. Ty jsi měla enchantovat brnko a ty... Hej, že to stíhám. Diamond Club úplně k hovnu, jako. Pěkný, dobrý, docela. A jenom, že tam je Unbreaking místo efficiency. Efficiency. Jo, efficiency, ne? Efficiency.
Faraspekt 2, nice. Super. A pojďme teďka hlídat, jo? Jo. Jdeme? Tak čekej na mě. Hej, nemáš nějaký dobrý krum, já ho mám celkem pomalý, já mám nerozbitnost. Jo, efficiency 2. Učíš mi ho na chvíli? Jo. Můžeš mít nějaký meč. Dík. To je možná ten tvůj, jako sice byl můj, ale tě ho klidně dám. Hej, a ještě nějaký jídlo asi nemáš, že? Jo, tady mám 5. A já se taky musím natěžit něco. Je diablíček. Pojď náma šlapat zelí. Jsi už na středu? Ne, já teďka tady ještě jídlo si koupím. Tak Už jdu. asi Kopu. Ne, kopu. dělej kopy. Já jsem skoro dít. Ne, dělám si srandu. Pojď ke mně, jo, pojď ke mně. Jo. Ty už nějak žádné dia nechceš, nebo ještě chceš? Ne, nechci. Já mám diamond match. Tak to vidím. Ty vole, au, pozor. Zdrhej, kámo, já už jsem taky skoro dít. Já nemám No. žádné hapka. Kolik máš? Schovanej. Kolik máš dia? Ty vole, 20, ale... Tak zdrhej, vole. Já taky už zdrhám. Jsi doma? No a jsem dít. Tak já jsem ti říkal, že máš A zdrhat. oni mi sejmuli. Nemáš nějaké diamondy? Nemám. Tak když chceš tam zajít? A Ne, já nemám, Ale já chápeš, už ani tam- krumpáč. Já už, Ty jsi měl to. tak já už tam ale nejdu, protože já už jsem měl jít. Tak já už tam. Takže jsem ti říkal, že máš zdrhnout a ty jsi nezdrhl. Ale já jsem zdrhal za tebou. Ale A mě si zdrhnout do basey, ne za však mnou. já jsem zdrhal do basy. A já jsem nebyl v basece. No tak nebyl, no ale zdrhal jsem zpátky a najednou. A už jsem byl. A kdo tě zebral? Kdo? No Já? jako, jaký to byl hráč? Zelený, červený. Červený. Vyšli do mě 2 Ironovi, jako, tak to je asi jasné. Jež zase někdo pustil písničky. Bože, to jsou lámy na středu. Zdrhej, kámo. Zdrhej, ti Až říkám. budeš mít pickaxe, tak zajdeš mi potom? Jo, zajedu. Protože já už teďka nemůžu jít jako s těma koženýma věcmi. Jako. No a já taky ne. Nemáš ale kožený věc. Pane bože, který debil to spustil. Či já vím. A já mám lagy, víš. Takže já už asi pro diamanty nejdu. Chceš aspoň nějaké věci, až se tam obraníš? Tak jo. Na, tak Tak ale pojď k Ironu, pojď k Ironu. pojď. Ne, K Ironu nahoru, jak tady jsou ty schůdky. OK. Pojď ty s náma šlapat zelí. Tady do toho vlez a háž mi to tady do toho tak. Kde? Tady. Ups, ups, ups. Máš nějaké protection? A půjdeš mi když tak kryt zase? Nevím. Já nemám žádný krumpáč, takže. Však říkám kryt, ne kopat. Mám nějaký krump? Nemám. Si taky budu dělat. Takový ocasy. Tam se aspoň trochu s ním ubraníš, víš? S těma Já vím, protection. no, ale jakože mě to ani nezachrání moc. Protože když tam půjdu sama, oni už jsou každý diamantový, tak já už teďka nemám ani šanci s tím. Já už tam jdu, ale Tak počkej, já si musím enchantovat aspoň krumpač. jako Já taky. Krumpač, nemůžu jít ani. čekej na mě. Čekám, já si budu ještě enchantovat potom meč, jako. Já nikde nejdu bez meče enchantovaného. On jsou diamantoví teďka všetci a já nemám ani hovna, jako. Faze 4. Prdeli, jako oni teďka budou mít všetci diamantové věci, já jsem jediný, kdo nemá. Vždycky se mi tolik vedlo a teďka prostě poslední dobou furt jenom chcípám. Chcíp. F3. Já jsem ještě ale pro ty bloky, protože bez bloků nikdo nejdu. Lagy. Oni pouštějí to radio, protože.
Proto tam máš ty lagi. Efficienza 4! To Nice, co tak je? dělej, pojď na střed. Tak moment, ještě meč. Já už to mám našetřeno. Já ti jdu nakopat na diamantovi, OK? Ok. Je to nějaká lama. Gevni. Oh, jeden dia. Z něho Super. spadl. Ještě taky ještě jeden. Pane bože, fakt sejmu ty blbečky. Nemají pouštět to radio, to už jsem jim minule říkal. Taky Chceš to- 13 dia? Jo! Si udělám nějaké... Jak to rozkopu? Mrdu mě. Tak zase pojď na naše místo, no. Počkej. Čekaj, až přijdeš. 21, 23, 25. A zdrhám do basey. 27. Pojď nahoru, jo? O, dík, kamo! Když si mi to dáš, tak jsi prostě borec. Ale já si z toho vezmu 3 na krumpač. Tak to jo, to se dá. Já si pak ještě zajdu, já jsem enchantou teďka brnění, pokud mi teda. Já jsem zase u Ironu nahoře. OK. Zas takové lagy nemáš, máš to ještě v pohodě. Hej, po mně střílel nějaký červený, ale ani jedno se netrefil. Kde seš? Jo, Tady. tady. Tak vlez tam dolů. Okay. Máš přesně na full Děkuju. brnění jako. Jenom brnění, ale. OK, já mám zatím meč nějaký dobrý. Teďka jdu enchantovat meč, tak doufám, že něco dobrý. Sharpness 3, tak to jde, ne? A jo. Si jdu dělat krumpač. Já jsem zabil nějakého typka, z něho mi padl jeden diha. Hej, fakt přesně mi to vyšlo. Však jsem říkal. Tak já už jsem taky dia, jenom teďka budu enchantovat, hej, pěkně úplně na všechno na 30. Pak Já ještě si udělám nějaké, krumpač. pak ještě si vezmu, pak ještě budu potřebovat 5 na dia meč. Čo to si nakopeš sám, já už tam nejdu Nevím. teďka. Jo, Až budu tak mít ještě lepší meč. Sharpness 4 a Ferrospect 2. tak já ti dám klidně Sharpness, že zkusím. A všechny 3 beru. Na dia. Já mám 4. Sudu enchantovat brnění. Já taky už mám enchantované krásně úplně. Máš výhodu, že dostáváš tak hodně XP. Je to dobré, Projectile Protection 2? Jo, ujde. Já mám Fire Protection 2, ne vole. Úplně na hovno. Jinak IP na tento server by měly být v popisu Jo. videa, ne? Nebo stránku na tento server. Na stránce si všechno najdou, až neřeknu. Někdo u nás byl? Cože? Někdo u nás byl, protože někdo tady chcípnul. Nevím. Asi možná. Hej, já mám Oh, tolik Projectile statů, že za Protection chvilku 2. budu moc koupit a si kovadlinu. Já už mám. Fakt? Jo. Aha, tak ty jsi dobrá svině. Já už mám v to Ender chestce. Aha. Já jsem si s ní spojil meče. 2. Kalhotky si. Protection 2, tak to je normální, že To jo? mám. Jo. Normální, dobrý. Jo. Tady někdo kožený teďka si zdechnul. Oh. Kameny krumpač. Hej, musíme to dát, kamo. Zelený čili. To musíme vyhrát. Jo? Jo, už, aha. Jo. Mají 5 životů dolů. Já potom budu ráž asi. Já taky. Až budou strančky, tak půjdeme ráž. Ale nemáme žádné goldy, musel bys nakopat. Já nám kopu klidně, nemám problém. OK, tak To se nakopej. teďka potřebuji teďka na XP, takže. Tak kopej. Ok, já kopu. Ale já si teďka ještě enchantou brnění, počkej moment. Ty jo, já mám úplně mega hodně emeraldů. Já taky. 3 staky. No a já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
To už je docela dobrý. Ty vole, helma úplně na nic. Já jsem tě vzal, sorry. No. Pete, dělej, ale. Buď hodný, že jsem ti vůbec vrátil, jo? Buď rád, že jsem ti vůbec vrátil. Si jdu pro dia. Tak mi přijdeš, když tak 5, jestli tak. Ne, já ti nebudu nosit, zajdi si pro ně sám, já si musím udělat ještě enchantovat lepší brnění. Já říkám 5, kdybys náhodou měl navíc, tak mi můžeš dát. Já ti taky chodím na goldy, tak 5 diamantů, když už tam jsi, tak to není. No to je moc. 5 diamantů. Au! Ty zmetku! Ne, ne, mě zabil! Oh, Tak ty vole. Piču. Si jdu nakopat, bývá. máš skauta? Ne. Si ho hoď, skauta. Kolik potřebuju tě? Kolik potřebuju? Teď nakopeš mi nějaké dia, jsem ti taky dal. Já tam nejdu. Tak já na tebe kašlu už příště. Hej, jasně, jak se nechám zabít taky, že? Že mám dobré věci. Ironové. Tak mi je dia, ale tam ty moje, co jsem ti dal. No, akorát to chtěl. Které jako. No ty, co jsem ti dával. Víš co, vem si všechno, když to tolik chceš. Pojď k uhlí, hodím ti ty diamantové a tím se. Nechci, tak ale já chci jenom to Nejde to říct slušně. železné. Prosím. Nevím, kde si je hodil. Maže nahoře. Pičo, jsem si to bagl. No, super. Ale kde? Ty díry, vždycky to nevím. Jo. Takže 3, to je docela dobrý. Oh, bacha, i u nás modrý, vzadu. Tak modrý je náš. Teda zelený, sorry. To prdele. Kde? Full dia. Kde ale? Kde? No vzadu jsem ti to říkal. Pane bože, aby si mě posral. No, je zabil mě. Sorry, že nevím, kde je Nexus, to prdele. A já jsem neřekl, Je, Nexus. mrtvý, pojď, mrtvý, pojď. Zdechni. Jdu help. Zabil ho? Kamo, jde, ale já už on je načnutý, on zdrhá. Kde? No a je po mně. Smrt jeden. Schovej se, jdu po něm. Mám Byl skauta. dít, kamo, říkám. Je, on se tam šel nažrat, já jsem tam skočila, kill. A on mi naštěstí zdrhnul, kdyby neměl toho scout, tak je dít. A měl bys věci. Když někdo půjde ten a bude trošku nahitovaný, tak je ti tam potom ty věci dobré. Lidi přijdou ještě, neboj, já tam ještě někoho killnu. Jo, já jsem ho zabil! Dobře ty, ber ty věci a zdrhej. Mám jedno hapko. A ty ještě dia? Jo, mám. A má docela dobré, ne? Nevím, on má moje věci. Aha. Jako ty svoje dia. Hej, kámo, pojď mě kryt, ty Kde vole, seš? že nezabije. Kde seš? Jdu k cestičce. Tam, jak je na střed. Ale rychle. Už jsem u středu. Bacha, za námi jde. Tak ale já nevím, kde seš. Jo, ty seš až u toho, aha. Jsem to říkal. Už, zdrhej. No, ty vole, jsem ti to říkal. No, je po mně, vole, já na to seru. Já mám dia kaloty. Zabij ho. Kdyby to šlo, kámo, že jo? Že jsem ti to říkal On dobu, že tam máš- polepáří. Zmrděnen. Mám prostě aspoň kaloty pro tebe. No tak to je fakt super. No a já jsem taky, ty tak si neposer hned. Nejsi víc, co lžeš. No tak mám 2 HPčka, sorry, že po mě střelili lukem. Kde jsi? No já jsem u nich. No, nezabijí. Někdo. Mám pro tebe dia kalhoty. Vím, že ti to je hodno platné, ale aspoň něco. Já jsem u nich.
Co měl za rekt? Pojď k goldu, no. Jo, hodím ty kalhoty. Když to jsem mal všechny full dia. Tak já ti zajdu, že jo, ale já potřebuju nějaké věci, já nějaké ještě nemám ani, a já mám ironové věci a já se bojím na ten střed, to mají červení ovládle. Mají fire aspekty. Tak počkej, já si po nich půjdu. Hej, už mám 3 stávky goldu. OK. Máme dát vypekat? Jo, dej, já si jdu pro věci nějaké. Já ti dám ty kalhoty. Ne, to nemusíš, oni mě Hej stejně kámo, zabili. tak co mám s nima dělat? Oni mě stejně zabijou. Hovno tě zabijou, prosím tě. Hej, ten co mi dal za rekt? Hej, tak Kámo. aspoň kalhoty, aspoň tě trošku Ne, neochrání No tak vůbec. je to vyhodím. A já bych s ním, ne vole, tak si je nech, ale já bych s ním stejně hnedka zgebl, takže by to bylo na nic. No a co, ale aspoň něco, a potom by si využil. No a měl by jiný tým, to by bylo fakt super. Lopatko, ty pojď. Ty půjdeš dolů, kámo. Dostal rekt. A já jsem taky dostal rekt. Oni mají ty luky. Hej kámo, děj nějaký luk. Klidně. Bude taky rektovat. Dva dia. Jdu do bejzy. Mám 2 dia. Antí. Nemáš nějaké dia? Asi ne, že jo? Nemám ani jeden. Já mám jenom 4. Oni to mixujou, nějaké týpci. Mixuju? To neslyšíš ty songy? Ne, já si to mám vypnuté. To pusto hraje normálně úplně songy. Už ne? Hej, červených nám staví nějaké to, ne, modří, pojď, oni staví nějaký střed na ráz. Ale to jsou naši Já vím. modři. Hej, oni mají dia, já ti jdu pro dia. Tak mi dej. Máš? Jo, já ti beru dia. To ber. Kde seš? Jo, tady jsi. Tam, kde jsem zgebil, že jo? Já po té boku. Hej, ale zpátky, bacha, teď někdo zadá. Jak to je modrý. Jsem se zabil. Hej, nesu ti diamanty, Hej, jo? kde seš? My? Jo, aha, ty jsi šel z druhé strany. To je jiná. Nestareš se prostě, buď v týmu, jo, a já ti vezmu nějaké diamanty. OK, kolik máš? 23. Tak to stačí. Ne, ještě jeden. Máš jich, kolik jich máš? 25, já ti vezmu jiná krumpač. OK. Pytle. Já už jsem u nás, je, když tak. Jdu k tobě. Kolik moje, bylo jsem... 31. Ti stačí, ne? Jo, zpátky, dělej, běž. To jsem. Hej, počkej, pojď. No tady, tu. Tady pojď k tomu stolíku. Můžu? Jo. 3, 2, 1. Dík. Dík, bro. Já jsem ještě pro nějaké na diamanty, na krumpač a meč. OK. Já mám taky něco. A jestli chceš, tak to by taky ještě něco nakoupit. Jo, můžeš, pokud bys byl tak hodný. Jo. A vem si po naučení maty, že já ti vždycky nic taky nevím. OK. Zdrhej. Bych ti šel pomoct, ale já nemám. Ne, dobré, že já Věci. jsem jenom hořel. OK. Kde vidíš, že máš starost maty. Hej, chceš ještě jeden diamant, aby ti vyšlo přesně na všechno? Já mám na všechno skoro. Jo? Okay. Nebo možná bys mi mohl dát. Tak počkej, já jsem dělal, ne? Já nevím, jestli ho vůbec ještě nevyužiju, víš třeba, že budu mít blbý meč, tak... To jsem nakoupil nějaké dřevo. Hej, máme, já ti klidně ještě zajdu, jestli chceš. Hej, já ti budu když tak krýt. Já už nejdu na střed, tam to je dobré, to A mám ne, já jenom- myslím jako tam, jak půjdeš. Aha, tak to jo, klidně. Už budu mít... A já půjdu zase kopat diamanty a ty půjdeš sem. Mám... Pojď, Ne. pojď, aspekt, pojď, musíme to dát, pojď. Kde seš? Já si jdu enchant... No, Já udělat spíš meč. Unbreaking 3, je to dobré?
No to je přece ta nerozbitnost. To si se mě děláš, prdel. Na meč nebo na... Na meč, no. Pen- Ty čemu, že? Jo. Dal bys mi když tak ten Dandia? Jo. O jo. No. Kde seš? Tady seš. Pojď ty s náma šlapat zelí. Děkuji. Danke. Dankeschön. Já si jdu enchantovat meč, ať mám aspoň něco na to krytí. Ty už tam jsi? Ne, já teďka ještě kopu si. Počkej, taky. ale na mě, jo. Hej, Však já taky musím. nehoď to do nás, dělej, pojď. Ludvík už je mrtvý. Tak to byl Není ledrak. není mrtvý. Je ledrak nebo dia? Nevím, ale je vzadu, kámo, a ničí nás. Vzadu? Přes co? Já jsem dít. Nejsi, co ketáš? Já jsem Tak, dít. tak zdrhej. Už je svůj. Hej, ještě tu natáčí? Jo, však jo. Podívej se. Natačím, protože mi nenatačil. Tak Good jestli boys. to třeba nevyplo. Tak nemělo by, že jo. Tak jako já tomu nerozumím, že? Knockback je jedna, ty. Se nažeru. Co máš na krumpu, Adam, na diamantovém? Na diamantovém ještě nic. No tak ještě, aha. A Tak, pak kopu, vem si skauta mám. a kopu já a ty jdeš jenom Kryt. na to. A ty jdeš kryt. Nebudeš kopat ty, jo, jasný? Slyšíš? Ušima? Protože já potom nemám nic a potom mám moje hovno z toho, protože já potom čau. Tak, už je fáze 6, co je super. Dámy a pánové, vítáme vás. Všiml jsi z tohohle, že musíš tady... Efficiency 4 na Čum, dia čum, krumpu. čum, dívej. Jo, však já vím. A máš vylepšení a padají ti lepší enchanty. Co? Jo, Fakt? jo. A co to musíš mít? Redstone bloky. Efficiency 2, to je dobrý, ne? Nebo co? Já mám efficiency 4. Já mám na tom ironovém. Já na dia. Za redstone bloky? Co to Jo. dělá? Potiš, ne. Tak si nějaké udělám. Však já tam kopu vzadu. Po redstone? Mhm. To jsem. Počkej, kde to je? Tady je. Si pak vylepšíš a padají ti lepší enchanty. Hej jo, to se vymyšlí kolo na brnko a tak. Však jo? Mám docela dobré brnění. Tohle je docela dobrý song. Neslyším, takže. Co to jdu vylepšit? Jak to musím udělat? Musíš Jak... udělat ty Mám. redstone bloky a hodit je tam vedle toho bloku. Tady? Vedle toho, no, a klikni na ten blok, no. A máš to vylepšené. Vidíš, tam nahoře máš level, 162. A já jsem jich tam dal 11. však jo? A to se ti dává třeba potom máš 162 a budou ti padat lepší enchanty. Si jdu ještě nakoupat. Já taky ještě kopu. Emeraldy. A z toho padá strašně málo z těch, těch redstone. Jo no. Kryješ, jasný? Kryješ. Ještě tam nejdu, ale. Já vím, že to taky ještě nejde. Protection 2, co se šikne. Hej, nebo nechceš tu efficiency 4? Z toho dia, abys skopal rychleji? Jo, můžu, bys mi dal. Což mi nedáš, že jo. Tak Tak počkej. jestli chceš, tak pojď zase nahoru. Já si ale udělám nejdřív full dia to brnění. Tak pojď nahoru. Enchant Pojď full dia. nahoru. Jo. Hej, Jo, náš tým dostal dvakrát víc tokenů jsme dostali, tak to je super. Třeba za kill. Proč to nemám? Jo, jo. Daj můj kalotý. Myslím, že bych měl dostat ani něco tak. Jo, Jsem tě takový smutný. neslyším. Takže. Protection 2. 34 bloků. Čeho? No a těch redstone. Ok, to máš dobré. Level 3! Hovno lidí, tak to je docela dobrý.
Je docela dobrý. A já jsem 2 věci mám Protection 2. Hej, tak jestli chceš, tak mi můžeš dát ten cool pickaxe, jo? Počkej, já jsem říkal, že budu full dia enchant. Aha, jo, tak to. Což nebudeš mít, jo. Budu, ještě mi chybí boty a... Já si dělám prdel, nebo. Musíš pochopit, ne? Ne, ty vole, boty úplně na hovno. Oh, bacha! Ty vole! Bacha! Ne, běž pryč, Serda! Ne, oni mi zabili! Ne. Já jsem dit. Já taky. Oni nás zabijou. Oni mají strančky. No oni nás zabijou jak nic. No nic lidi, takže to by bylo asi z toho videa všechno. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Počkej, ještě to neukončuji, protože... Oni nás už stejně zničí, tak nevím, tak to neřeš. Takže... Ty jsi nám nepadili. My děkujeme za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám vylíbilo video, tak dejte Já jsem like. zabil jednoho full dia. Jednu týpku. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, že jo? Tak Hej, já jsem zabil nějakou holku. Full dia. a máš věci? Jo. Tak ty jsi dobrá. No, já mám hovno, já mám jenom ty debilní ironové věci, které si mi úplně hovno. Nechtěl ses náhodou rozloučit? Jo, však jo. Já Oni se nás ještě nezabili? někoho killnu. Co? Oni nás nechali, nebo nás... Jo, nás nechali ještě. Tak ještě to neukončíme, ne? Jdi na kopu dia. Hej, on ještě dole! Ještě zelenej! Ještě dole je jeden zelenej, kamo! Ti kopu dia. Tohle je ještě jeden zelený už. Tak já pánové, my děkujeme za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, samozřejmě už jsem to říkal jednou. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike, protože jsem borec, jo. Tak ten homelessák chceme zabít, ale nějak se mu to nedaří, jo. Takže dámy a pánové, já děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo... Nemám to říkat náhodou já? Au! Ty jsi mě nebyli! Heru do něho, to může být dobrá, pánové. Jo, trefil jsem. Děkuju za... Nějakou typka. No tak už to řekni, ukončí to už na to sere. Hej, já ti dávám 10 dia, chceš? Jo, tak ale já tady furt krým toho zelenouše. Tak ho zabiješ asi, ne? Oh, Zabiješ ho? Tak. Kde? Já nevím, kde je, takže. ten týpek je někde zde. Je tam ještě furt? Já jsem full dia, takže. Putniš, ne? Modrý! Oh. To je tvůj, vole. Kde? Ne, můžeš mi dát kompát asi pro diamanty najdu, že? Ale já nevím, co jsem říkal, to videa, pokud se vám Ale to říkám já, ty No vole. tak už to řekni, už ukončí, já už nechci natáčet. Proč ne? Dej mi krumpač, prosím. Ti dám diamantový věci. Hej, kde je štěrk? Já potřebuju ty šipy. Šipy potřebuju. To To bylo ještě. to, já děkuji za to. Co? Ne, co se dělá, kámo? Mě? Ne, nějaký týpek. Červení! Červená holka! Oho, tak to dostala dobře přeslat. Ty jsi ho zabil? Malé, to nezabil. Nás už to stejně Zmrt zničí, jeden. takže. Ten špinavec mě tam... Ale neřvi. Lidi, já se odhlašuju a děkuji za zhlédnutí. Nashledanou. No já ještě furt točím. Já mám flame, look s flamem. Píndo. Tak je dole lidi, je dole. Pípča. Pojď, ty jdeš dolů. Je dole. Ještě se hraje, kámo. Team Green vyhrál, no. No nic lidi, to by bylo asi z tohoto videa všechno. Budu se na vás těšit u dalšího videa.
u dalšího videa. Čau, čau.